Pomoc! Mně se nastavila senzitivita milion, ty vole. A už to funguje. Ne, nefunguje to furt. Pomoc! Pomoc! Čau všichni, dneska si zhrajeme Bed Wars a jsem tady s Nulandly Lutzkerem a dneska si zhrajeme Bed Wars na Gome HD. Tak jo, takže už hrajeme a jsme v mapě Shit World. Jo. Rip smrtka. Au, jezu, že takhle to tohle už ale nikdy jsem to neuměl a já to vlastně neumím. A dost. Uj. Cože? Kamo, combo, get track, please. No jasný, dobrý, v pohodě. Já nejsem nemocný. Jestli se autismus nepočítá jako nemoc. Mm. Já nevím, maminka mi říkala, že play ne. Co? Ty vole, ta postel protection level AVG antivirus. Ježiš, ten je tak strašně hloupej. Tak co, tyčinka? Ježiš, to je autista. Ty vole. A dost, a dost. Tak jo, se slek... Co? Aha, jsme vyhrali. No tak já jsem udal ale pěkný hovno. Co já vím. Jo, co jsem mám si koupit, jo, armor. Mám. Počkej, a díku než půjdeš bez mě do toho středu. Jo, tak já tady v osumuju. Vole, ty jsi autista. Hele, Goldy, ou. Oh. Já jsem Goldigger, vole. Jdu to tady všechno. Co? Jo, tady je, ne. To tak... si děláš fakt už, ty vole, autíka ze mě. Prostě já se tam rozhodnu, že budu bránit naši vlast. Hej, to kámo, to si dláš prdele, jsem vedl jednu pěstí a on hned chcípnul. Ne, on spadnul, do vody. Co to právě řekl? Co what the fuck? Pomoc! Mně se nastavila senzitivita milion, ty vole. A už to funguje. Ne, nefunguje to furt. Pomoc! Pomoc! Ne, mě nefunguje to, musíte pomoc! Pomoc! Ne, pomoc, já se můžu jenom točit čum na mě. A můžeš chodit? Nemůžu chodit, já se rozpadla klávesice. Počkej, vypojím a zapojím. Že můžu chodit, ale potřeba točím jaký debil. Ne, pomoc, kam jdu? Kam? Pomoc, kam chodím? Ne, paní koukám, kam jdu? OK, už vím, kam jsem šel. A co jako? Ducha test Zeus Hnel. Ne, já to zkusím přečíst v němčině. Ducha test Zeus Hnel. Ich Schlafeger. Já bych se třeba domluvil. Ich Schlager. Ich co? Ich Schlager. Hej, mě se duplikovalo t-shirt. Já nevím, vole, já se potom podívám na záznam. Protože jestli se mi duplikoval, tak jsem vlastně jakože vynálezce. A jestli se mi neduplikoval, tak jsem hloupej autíček. Já musím si hrát bonbon. Já bych si taky dal bonbon z Francouzské republiky. Ale problém je, že všechny. Tyhle bonbony, co jsem si tři balíčky koupil, ty tady, ne, dva.
Že jeden mi chutná, ale ty dva balíčky, co jsem si koupil, tedy budou ležet třeba 500 let, vole, protože já nebudu žrat, odmítám je žrat. Možná tak v zombie apokalypse, když budu chtít chcípnout instantně a nebudu chtít být sežrán zombíkama, tak s ním ty bombony. Za 70 centů, nějaký default bombony. To nechceš. Počkej, tak já taky sežru bombon. Já si koupím Jump Boost 2, ou. Oh. Já nechápu to Minecraft logiku. No jasný, vratně, vole. Když jsem vypil nápoj, tak proč po něm nemůžu hodit tu flašku a že by se mu... Že jo, kdyby si hodil flašku, no dík. Kdyby si hodil flašku někomu do hlavy. Co? Hej, to je dobrý, no, jasný, že jo, spawn killuj. Oho. Já nemám žádný problém. Hej, to je dobrý koklikr. A je konec. Děkujeme za hraní. Bylo to úžasný a vůbec... Ale já jsem zabil jednoho. Nebo dva. Jdete. Wow.